vole. Píčom, brýle se mlžej. Jak jsem zmrzl, jak jsem takový ty vole nehybnej, kurva, mě sere. Totiž, že jsme tam hodinu seděli jako kundy, jo? No jasně, no to bylo na píču, zle, jsme vychladli. Come on, do it little faster, come on. Musíš na to najíždět rychlejc, Kájo. Cože? Musíš na ty kládě najíždět rychlejc, protože to tam na šprajci. To nechci rozbíhat, vole. Musíš to jenom přehoupnout. Ale já vím, ale já se nechci rozbít, vole. Když se mi to nerozbiješ, se nerozbiješ. Rozmáznu, jako se rozmáznu tam, vole. A se nerozmází, spadla motorka, vole. To už je to. No, já jsem tam vyválel, viděl jsi to? Jo, tam to, já mám v botech mokro. Já jsem se celý ponořil. Nemůžu, kámo, dál. Nepředveď mě. Oj. Aspoň drží. Musíte fakt rovně, na kolmo. Ne, jak vole, Mára. Ten Gandalf, vole, pičo. Hele, ty takhle tady nemluv, ale. Hej! Vole! Nikdo neprojde, vole! Kamo, čum, tady k tomu kamenu, tam si opři nohu, srovnej se a nahoru. Tak, to je ono. Srovnej se a hop nahoru. A rovně, jenom rovně. Vole. Dobrý. Easy. Obyt to dokázal. Ať se někdo vyválí pořádně, to natočený. Jo. A nehodil držku. Jo. Ten začátek pomalu. Jak hovno. Ty vole! Tak si šlápni, no. Teď jsme doma, ty vole. A teď píp. Kdo jsi to vykoupal, vole? Mára. V tom modrým. Kdo se vykoupal? Mára se vykoupal. Jo. Mára se vykoupal. Hnedka na začátku. Jo. Jsi koko. Ty vole, takhle začí výšku, vole, zimně. Ideál. No, teď se prostě, vole, vytváří diamanty. Chápeš to? Nemám, vole. Kecej, vole, sundej boty, vole. Ale má novou gumu, ne, strach. No, jak hovno. Ty vole. A to super šprajclej, vole. Co to bylo za díru, ty vole? Dík.
Kloužou tyhle ty klacky. Jako slimák! Co vole? Já nevím, vole, jestli dobrý. Nebaví mě tohle. Ty vole, Karliku, přestaň. Co je? Nic, nebaví mě tohle mrdání. Nafouknutý pneumatiky moc? Cože? Teď to ještě nemrdáme, vole. No tak teď mě to nebaví. Nevím. Kdo za tebou, Jo, počkej. Kdo za tebou, Karle? Asi mi spadla motorka. No, Zacpa! Zacpa! Zaučil v obyše, ale vole. Takhle, moje taktika je tam vole dát trojku, nasrat to tam a pojedu. Tak bude mít dost lidí problém. Tak to berem přes skladu. Jak to si přes ní vzít, vole? To nedáš. Jsi motivovaný. To mrdám, já jdu dolů, vole. Proč? Karle! Takhle teda ne? Co je, vole? To vojebal. Vojebal! naposledy dneska. Máš první trestný bod. A za 3 trestný body ti vypustíme benzín. Opa! Oh, oh, oh. Kámo, tak tady to bylo top, ty vole. No vole, kdyby se tam nezamrdal, vole. Kámo, šla by to vědět najednou, no, ale... No. Já jsem nevěděl, co tam je, takže jsem jel, pak jsem přidal, pak to uklouzlo.
já čekal úplně něco jiného. Tady to je kámo mrda, ty vole, tady to miluju. Co víc můžeš chtít, vole, šutry, hlínu a vodu, ty vole, nádhera. Kámo, to ono. No, za chvilku začnou lízat houna, no. Tady akorát vyreješ díru. Jako chápu, že to chceš ostatním udělat lepší, ale... Jo. Ale ono to bude na dlouho, vole. Aha, teď ty svině bolej. Sem, tady si sjeď a tady takhle to rozjeď. Znova, vole. Přidej plyn do píči. Oni tam jeli, ten Karel, a jak byla ta šikmina, tak tam strhnul hranu, už nikdo neprojel. Kámo, tady to je úplně souboj, vole, titánu! Pocity? Dobrý. Vytlač to, vole, vůbec nestartuj motorku. Jo. A je ono. Jo. Ty tam spadnula. Pičo! Dobrý! Dobrý. Říkáš? Jdeš? Jdeš? Jak se názor dech? Mám fláknout? Fláknout? Můžeš dechat? Nemůže. Nemůžeš vydechnout? Dobrý. Už je to dobrý, už je dobrý, už je dobrý. Máš udělat? Má? Chci si lehnout? Nechoď za světlem, jo? To jsem si přesně bál tady. Na to sílu má, vole! Držel do poslední chvíle. Řídkama do toho, do hrudi. Jste úplně napíkaně. Já jsem to viděl, kotlármelec. Ale tak znova, a víc plynu. Tak jo. Už jsme si tady s tím dělali. Helikoptéra. Nic jinýho, vole. Jo? Jo, žije. Jenže vytáhnout ho nahoru, to byl průser, tam jsou asi 3 Jo, mám metry. kurtu, vole, abychom zahákli za jednu nohu, vole, tahle všichni, jo. Dobrý! Hej! Přeje, vole! A šup nahoru. Hele, jej, David jde, šup. Jo. A teď ti stoj? To je ono. Hezky. Ty vole, profík, Billy Bob. Nejdřív musí být. Pa. Bang, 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 bang. Dobrý. Hezky. Dobrý. Teď si couvni. To je závod, vole, dopředu. Musíš to dostat sem do té drážky. A pak už jenom hop. Tady, musíš si ji dát níž. Tady takhle sem přímo. Přímo na té drážce to bere tady. Na těch šutrech. Názory? Hele, názor je, vole, že mi je zima, vole, už. Je ti zima. Názory? Ani se neptej. Neptej se. Ani se neptej, říkal. Názory? Co kameruješ? Buzerant. Názory? Světový výkony tady podávají dneska kluci. Tak. Jsem říkal, že to máš píčovina jako rovina. Ty vole!
Vole. Teď jsi nám to ukázal, ty vole. Dámy černý! Hoši, takhle se jezdí v důchodu, vole. Wow. Nepodržel. A někdo musí pomoct, někdo netočí dokument. No ale já jsem předseda fanklubu, takže já tahat nebudu. Nepravda, no. Tohle jezdí na blatí. A vy si máš předek. Vůbec, vole, vrať to kurva dolů. Oši, a rychle za chvilku jde místo na paměťovce, vole. Hele, co byste řekli na bažin? Já bych na bažinu řekl, že David Černý je absolutně neuvěřitelný bůh bažiny tady. Já. Hele, David je žabý princ? Žabý princ, no. Takový Shrek. David to docela jako zandal, no. Kája, toho jsem neviděl, vole, to nemám na to. Karel, kámo, to kdybys viděl. Pičo, jak byly bod, kámo, takhle na zadku a... Tak to mě se nejde natočit. Tak ji přitáhni, ne, postroj mu to. To zabírá, kámo, úplně. Pojďku, nepotřebuješ na tohle. Mi do piči. Takhle ti uhnu. Už chápu.
Jeď. Pojďte na piču, pojedu za tebou. Ty vole, ta bažinka. Slušná mrdačka. Dobrý. Pěkně. Ne. Už jsem se dostal až sem. Gratuluju. Co tu robíš? Máro, čo sa stalo? Áno, ten pade je strašne nemohli.